Zdravím, dámy a páni, vítám vás u další hry Mafie 1. Naposledy jsme skončili omertou, teď budeme pokračovat další kapitolou. Uvidíme, co bude čekat. Tak. Další kapitola s názvem Návštěva lepší společnosti. Podívej se na ty domy. Velké zahrady, bílé baňkové ploty. Prostě americký sen, no ne, Tome? Může být. Nic pro tebe? To ne, pane. Mám radši, když jsem blízko dění. Těmi záhonky a verendami se nenech zmást. Žije tu víc kriminálníků, než v celém městě dohromady. Takže proto tu jsme? Svým způsobem. Morello má na výplatní listině prokurátora Watkinsa a ten se přáteli s Gilotym. Tím radním? Přesně tak. Morello vypustil, že jsme měli co dělat se smrtí toho Gilotyho kluka. A Watkins je teď nažhavený, aby svému kámošovi šel na ruku. Prý už sehnal i pár svědků ochotnej svědčit. Máte jména? Ano. O to už se starají Pauli a Sam. Pro tebe mám jinou práci. Musíme splašit, co na nás Watkins má. Kde to má skovaný? V sejfu ve svoji vile. Já ale nejsem kasař. O to se neboj. Teď jedeme za Salvatorem. Přivandroval nedávno, ale otevře cokoliv. Stačí ho dostat do vily, ukázat trezor a o zbytek se postará. Co všechno tam můžu čekat? Nic, s čím by ses neporadil. Watkins bude v divadle. Dům by měl být až na pár gorel prázdný. Pracovna je v první patře a trezor je podle donašeče ve zdi. Jakmile ho Salvator otevře, pober důkazy a vypadněte. To je on, šéfe? Jo, to je náš člověk. Salvatore, tuto bene? Sì, grazie. Don Salieri. Rád tě vidím. Co dělat víš, tak mě nesklam. Si, ukapíšu. Tome, kdybys narazil na Watkinse, nesmíš ho zabít. Byly by další problémy. Jasně, šéfe. Buona fortuna, ragazzi. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti. Meraviglioso. Per favore. Tak jo, takže jedem. Takže máme tady jednoho jitela, super. Tak, si dáme omezovač, protože v pízlové. Il capo ti ha detto il piano? Já italsky neumím. Eccellente. Tak super, no. Fantastico. Znáš plan? Jo, šéf se mi zmínil. Ech, prosím, rozumět. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Tutto, tutto. La cassaforte avrà sicuramente un allarme. Neo. Tohle bude dlouhá noc pro nás oba. No to asi jo. Cristo santo. Teď zase já. Dělej to, co dělám já. Nenech se chytit. Si. Musíš dávat pozor. Trezor? Si. To... OK. Není vůbec problém. Kriste, pane. Fajn. Tak rádio. Pustíme si rádio. Excelente. Where is the music? Oh, yeah. Bus. Je odsud parádní výhled. Oh, to je jako jo, no. Pravda. Ciao.
Jako ta noční atmosféra, to je pohoda, jako. Dost pohoda. Ecco, entriamo da lì. Exa... Zet... Labirinto. Cože? Vedrai. Aha, bludiště. Sì, un labirinto. Počkej tady, než vyřídím hlídače. A quanto pare, in America hanno i labirinti. První hlídač dole. Další je tady vlevo. Jo, právě dopískal, frajer. OK, a další bylo tady vpravo, ne? Tady je. Jo, mít tak dneska v noci volno. Ne, ne. Nemají tady psi, že ne? No, ty tady to hlavního. Oh my god. Okay, takže... Oh! To tady není vidět, okej. Okay. Počká. Ne. Jsem myslel. Okej. Labirinto. Tak máme toho hlídače. Měl by někde tady. Aspoň je hezky, když už musím postávat venku. Pohoda. Dalšího hlídače jsem viděl tamhle. Nevím, jestli je vlevo nebo vpravo. Tamhle se. Tak dneska v noci volno. Aha. No nepovídej. Na druhé straně další hlídač. No a nějaký časáček. Okay. Jo. Jo, mít tak dneska v noci volno. Jste chtěli mít všichni volno. To už jsou snad všichni. Salvatore! Kde jsi? Už je to dobrý. Tommy, já tady. Tommy, já tady! What the fuck? Kdeže tady, že?
WTF? To je takovej ocas. Forza, vieni con me. Tommy, ja tady. Okay. Bel tipo tosto, eh? Cože? To byl prokurátorové vily. OK, jdeme tam. Ale kudy, to už nám neří. Otevři, ko. Hledej. Co? Da Vinci, Caravaggio. Obraz. Obraz? Říkáš, že za obrazem? Sì, sì. Ok. Non quello. Mě pose. Tak do dalšího pokoje. Majkane podlehne pokušení prohibici nesmíme rušit. Pamflet o hříchu. A neopíjejte se vínem, což je prostě pášnost, ale plní ducha zpívejte společně žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Efeským 5.18. Nope. Tady je jenom zeď. Jsi jiný pán, ty vole. Ty, proč to nejdu peš? Tamhle je nějaký. Noviny 1. července 1933. Gestapovský šéf Empire Bay zavražděn. Ohromící snímky ohnivého konce odporného gangsterského bose. Nechodně prošlý gangster Tommaso Moretti byl minulý čtvrtek odpoledne zabit před svou rezidencí v Empire Bay. Stal se jedinou obětí bomby v automobilu, kterou na něj obchodně nastražil jiný příslušník městského posvětí. Vedle Bay doufají, že Morettiho smrt ukončí gangsterské násilí, které posledních několik měsíců zmítá celým městem. Jeho smrt nebude nikdo poplakávat. No. Tak, ty máme raková detektivka. Víš jistě, že to má být za nima, Salvatore? Dnes tak to bude v horním patře. Nás fakt neslyší? Co jste zač? Madam! Pomozte nám někdo! Vypadněte, než se to zvrtne. I kam jde ženská? Ukaž, co umíš. Do hajzlu. Pohni, Salvatore. Pacienza. Pěkná práce s kůzami. Cura. Era collegato all'allarme. Cože? Intrappolato. To je jedno. Pojď, musíme odsudit padnout. Vai dietro.
jdou nahoře! Trezor je v pracovně! Náboje, náboje, náboje. Jo. Tak co? Co mě tu čeká tady? Nějaký cí. Co jsi? Tady máš trošku salvu. Pistolka, jo? Proti tomu snu? Není problém. To víš, že jo. Ten tvůj kámoš taky. Jo? Bych jako nečekal, že mě máš teda. Hej, máš trošku salvičku, Že bych chtěl nějaký náboj do Thompsonu. Tady máš krásnou hlavičku. Salvatore! Postarám se o něj. Co to k čertu? One tap. Další one tap. Další one tap. Není problém. Tak co, kámo? Vylezeš? Je vidím. Jen ten tvůj kousek zbraně. Bam! Takže ta... Oh shit! No Salvatore, stejně dobrý. Tak tady máme nějakou honičku. Že uvidíme, jak to dopadne. Takže tudy... Presto! Jasně, Salvatore, všechno bude. Já vím. Tady se dáme doleva. Ale uhni. Ale jestli zatrub, že jo, klasik. Krásnej nádjezd. Drifting. Jdem. Nebo zase tak těžký se jim ztratit. Dio. No vidě. Kam tě mám hodit, Salvatore? Domů? Domů? Jo. Kde je? Jo. Kde je doma? Šestá a Maipel? Šestá a Maipel. Tak jedeme. Yes, yes. A snad ty jo. A to jsou policajti. Je to jsem teda doprava. A jestli zatrub, že jo? A policajti, ty jo, jsou teď tentokrát všude, ty jo. Salvatore! Tady doleva. A tady jsme o to, co jsme sledovali toho Farinka vlastně. Na to letiště tady odsud. Oh. Policajti. Mezoveš vždycky v pravou chvíli. Co kdyby náhodou. Pořád jdou za náma, jo. To jako nešlo. Myslím, ztratíme. Ráda. A tady jsou policajti taky všude, ty jo. Zajímavý. Co? Tommy. Kristus
Ježiši Kriste, sorry no, Salvatore. Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro. Ah, naprosto ti rozumem, hele. Hai capito? Oh, capito. Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua. Tutta. E impara almeno un po' di italiano per rispetto della nostra patria. Oh. È come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo. Non farlo mai più, mai più. Fine, fine. Jasný. Bych asi odpovídal tak nějak stejně, no, protože nerozuměl ani slovo. Takže jo. O, policajty další. What the, tak to bylo close. Ale už jsme tady, paráda. Tak jo, Salvatore, měj se, jak chceš. Dobrou noc. Dobrou. Wow. Jediná věc, kterou jsem rozhodl. Tak jo, dámy a páni, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete lajkovat, nechat komentář, sdílet mezi své přátelé a u dalšího dílu nechtě vás síla provází.